Mám dát výstražný? No jedině v případě, že to nepůjde. Jinak ne. Můžeme to říct na startu, ať mu dají 2 minuty, nebo já nevím. No. Jo, asi jo. Mám mu to říct? Já s tím volantem vůbec nemůžu otočit na místě. Dejte tomu za náma 2 minuty, nám přestalo jít servo. My nevíme 2 minuty, no my nevíme, jak to půjde, že jo. Teď se to stalo. Ale 2 minuty stačí. Snad jo. Když tak uhnem, no. Já se jdu s nima domluvit, jo? Díky. Kolik startujeme? Ve 42? Teď? To je za 15 minut. Vteřin. Jo? Jo. Je to tak. Tak jo, bacha, pust mě. Odpočítávej mi to. 5, 4, 3, 2, 1, start. 150 pravá, 7 dlouhá zatyče. 20, pravá 3. Váže levá 7 krouží. 30, pravá 4. Jak to jde? Nejde. 30, pravá 3, 50, levá 2, 30, levá 8A, 100, pravá 8, váže levá 3, váže levá 3, 200, pravá 3, 30, pravá 4, 30, levá 6 open. 50, pravá 4, do levý 8, do pravý 7, C dlouhý. 20, brzda retardér, doprava rychlý. Váže levá 3 tyč. 30, pravá 7 tyč. Váže levá 7, do pravý 7, 20, levá 6, delší tyče, to se nějak vozí, ne? 50, pravá 6 tyč, 30, 30, levá 6, hned levá 8 odboč. Pravá 3, 30, pravá 4, 20, pravá 3 přes horizont, 30, horizont full po pravu, 100 na rovnej, pravá 2, váže levá 3, horizont, 150, pravá 4 za tyč nese, 30, levá 2 tyč nese, 30, pravá 3, nese tyč, brzda, retardér, 100, pravá 2, váže levá 3 přes horizont, váže pravá 2, 50, brzda, levá 5, odboč za tyč. Pravá 4, do levý 2, 80, levá 3, do pravý 3, do levý 4, tyč, 50, brzda, ZMK, pravá 8, odboč přes hranu. Levá 2, váže pravá 4, 80, levá 4C, váže pravá 3, 150, brzda pravá 8, odboč za balík, kopec nahoru.
150. Pravá 3 open za tyč. 100, pravá 2. 100, levá 2. Horizont full do pravý 2, hned brzda retardér doprava. 150, levá 4, tyč open. 100, pravá 2, horizont full. 80, levá 3. 150, brzda ZMK, retardér zleva rychlý. 30, pravá 3. 30, pravá 4, konec utáhne. Do levý 5 za strom. 200. Brzda ZMK, pravá 7, odboč. 100. Pravá 2. Do levý 3. 80, levá 4, váže pravá 2. 150, pro brzdě levou 3, do brzda levá 8, odboč. Pravá 4, váže levá 3, 50 horizont full, 100, levá 3 tyč, horizont 80, levá 4, konec tyč. 100, levá 2, váže pravá 3 přes malý. 100, brzda levá 6, do pravý 5 open. 100, levá 6, levá 6, 30, pravá 5 do úzka. 100, pravá 4 delší. 80, levá 4 tyč, váže pravá 3, váže levá 3 nese, váže pravá 4 minus open. 150, pravá 2, 50, levá 6, 30, pravá 4 přes malý. 150, horizont po levou full, cíl 80, pravá 3. Zrcátko minus. Cože? Zrcátko minus. Kde jsi ho vzal, ty vole? Značka. Aha, jsem vůbec neregistroval. Bolej pacičky. Ty vole. Poseru. Oj bože. Já jsem za jízdy vyklepával, ty vole. Mé jsem jel a mé jsem si tady vyklepával, to nešlo. 50 cíl. Ty vole. Ty pičo. Asi seš rád, vole, že to máš za sebou, ne? Ty vole, moje pracky. Mazec, ty vole. Tak lepší než odstoupit, že jo? Cože? Lepší než odstoupit, vole. No to určitě. My jsme bojovníci, vole. Si sundám.